Hokejová kariéra Petra Muka je vždycky opředena malým tajemstvím, protože obvykle si všichni říkají, že po oceánu a šalomu byla ta správná chvíle. Jenomže ono to tak úplně nebylo. Petr vždycky pracoval v nějakém kolektivu, ať už šalomském nebo oceánském, ale vždycky zároveň vedle toho vytvářel svoje písničky. Takže se ukázalo, že v roce 95 měl novou sadu písniček, které původně zkoušel znovu s Petrem Kučerou, možná jako příští šalom, možná jako jiný projekt, ale ukázalo se, že jejich názory na muziku se malinko rozešly a že připravenost Petra byla obrovská, protože on měl ve zvyku tak 2-3 roky dopředu mít repertoár, takže měl sadu řádově 20 písniček. A v průběhu přípravy se ukázalo, že Petr Kučera přinesl velice krásné věci, ale spíš bluesové, které se k tomu úplně nehodily. A byl to sám Petr Kučera, který říkal: Petře, máš spoustu svýho repertoáru, máš úplně konkrétní představu o tom, jak to má vypadat. Tohle už nemůže být deska ani Shalom Shah, ani jiná kolektivní. To je prostě tvoje deska Petra Muka. Jeho první desku považuji za zásadně důležitou, z mnoha důvodů. Jednak mu bylo 32 let, to znamená, už to byl jiný člověk. A jednak se mu poprvé podařilo naplno prosadit všechny představy, které o své muzice měl. Dříve se musel tak či onak dohodnout se svými kolegy. Tady najednou byly jeho vlastní písničky a jeho vlastní představa o aranži. Vrátil se až do poloviny 80. let, protože na té desce jsou některé názvuky, které měl u kytary připraveny už kolem roku 84 nebo 85. A hlavně se mu podařilo namíchat a dát na sebe tolik kytar, že z toho vznikl nádherný, kompaktní zvuk a potom vždycky toužil. On měl dvě obsese, drobné v tom dobrém slova smyslu. Úžasný kytarový zvuk, dobře propojený s klávesami a nádherné barevné vokály. A to je cesta, kterou nastoupil. I v Šalomu měl nádherné vokály, ale bylo to málo kytarové, bylo to hodně elektronické. Teď se mu splnil sen. Všechny věci se sešly v jeho vlastním repertoáru. Nesmíš se splést a rušit byla. Původně bylo víc než 20 demáčů, ale jako obvykle jich potom řada zmizela. Zůstaly ovšem nádherné písně, jedna, ta je zajímavá, ta byla rozdělena na dvě části, takže vzniklo intro a outro z původně jedné písničky, hodně o Petrovi a jeho mládí v Českém Krumlově. A jinak z těch písniček, které byly velmi různorodé, se úplně samostatnou cestou vyvinuly krásné hity, které původně neměly ambici být vysloveně tlačenými písněmi. Ale lidi si je ovlivili, protože ta muzika byla pěkná. Jsou tam kytarové záležitosti, jsou tam záležitosti, které jsou spíš na klávesy, ale ty kytary psaly. Je tam skladba, která byla psána jako duet pro Vládu Mišíka. Z toho nakonec hit nebyl, protože si Vládou nedomluvili, že se to natočí. Ale Okno v nebi je úžasná písnička. Je tam krásná oceánská synthy písnička, která je v tom nejlepším odkazu z první nebo z druhé desky. Je tam věc, která trošku vychází jako Erasure, protože Petr je měl rád. Jsou tam věci, kde promítl své libosti, své lásky a všechny dostal do skladeb, které jsou čistě mukovské. Je to možná úplně nejmukovštější deska, protože jsou to věci, které v něm žily někdy 15 let, někdy 15 měsíců, ale na konci vznikla krásná sestava písniček, která byla v době vydání lehce podceněná, lehce přehlédnutá, nikoli v kritikou, která si vážila Petrova statečného kroku vystoupit ze svého stínu, ale diváky a posluchači, kteří měli pocit, že by chtěli Petra zakonzervovat do podoby, kterou měli rádi předtím. Ale to nebylo možné, protože Petr chtěl jít pořád dopředu. Po formální stránce, konec konců proměnil se i zjevově, ale hlavně po obsahové stránce vyprávěl jiným lidem jiné písně, ale stejně sugestivně jako předtím. Jsem rád, že vychází reedice, protože je to přesně 20 let od doby, kdy ta deska původně vyšla. Smutná připomínka je, že vyšla 24. května roku 1997 v závorce SIC s vykřičníkem, protože víme, jaké strašné je to datum. Ale ta reedice je výtečná. Jednak se hodně udělalo na obalu, jsou tam věci, které jste nemohli nikdy vidět, jsou tam jiné fotografie, je tam sada informací. Udělalo se na zvuku, protože je to znovu digitálně remastrováno. A jako specialita je tam druhý disk,
Ten druhý disk shrnuje skladby, které byly natočeny a naspívány před prvním albem a po prvním albu. Je to logický výsek Petrovy kariéry z let řádově 1995 až 1998 nebo 99, kdy přišla další fáze jeho vývoje. Jsou tam tedy nahrávky poslední šalomské, včetně písní, které jsou dodnes absolutní, s tím Katedrál, a včetně písní, které už naznačily, kudy by ta cesta měla vést, to znamená mohutné kytary a mohutné zpěvy. Pak jsme si tam dovolili najít demáče, které Petr sám zachoval. On vždycky byl velmi přísný vůči svému zpívání a vůči nahrávkám. To znamená věci, které by nikdy nechtěl, aby lidi slyšeli, byly smazány nebo zahozeny. My jsme vybrali demáče, myslím, k 7 skladbám. Jsou to demáče už s českými texty. Mohli jsme vybrat svahilské, ale to byla taková už velmi přípravná fáze. Ty demáče ukazují, jak pečlivý byl Petr v přípravě. Jeho zpívání už je prakticky jedna k jedné k tomu, co je na závěrečné desce. Ale jsou tam trošku jiné aranže, chybí tam nástroje, vidíte tam tu práci, která ještě byla vykonána, aby byla dokonalá. Protože Petr chtěl mít na konci vždycky dokonalou záležitost. A po těch demáčích jsme zařadili speciální verzi jednoho ze singlů, která je trošku jinak ustříhaná a pracovala pro rádia. No a pak jsou tam písničky, které následovaly těsně po vydání alba. Jsou tam skladby, které pro vás mohou být překvapení. Protože krom duetů s Bárou Basikovou je tam i verze Scarborough Fair, kterou málo kdo zná. Je to věc, která byla na jedné vánoční desce a Petr ji udělal úplně jinak než Simon & Garfunkel a úplně jinak než je ta lidová píseň, udělal ji po svém. A s textem se jmenuje Láska tíží. Čili vidíte, že optimismus nebo úplný jásot v té písničce není, ale je nádherná. No a potom jsme tam dali ještě jednu krásnou věc a to je Petrova láska k jihočeské nebo obecně k české nebo moravské lidové muzice. A je to Kdyby tady byla taková panenka, což je písnička, kterou měl rád od Žalmana Lohonky a kterou mimořádně jednoduše, mimořádně čistě a mimořádně krásně naspíval s Míšou Klíkovou. Je to ukázka Petra z nejrůznějších pohledů. Je to ukázka Petra v té nejčistší podobě. On byl ve vynikajícím hlase, mimo jiné také proto, že byl už i ve vynikající náladě. Protože po psychických poklesech z roku 94 nebo 95 se přestěhoval do Prahy, našel nové hudební přátele, našel novou energii pro psaní nových písniček. A to je to, na čem jsme potom v uvozovkách vydělali. Protože Petrova další kariéra byla na úrovni skvělého zpěváka, vynikajícího autora a po třetí velice slavného interpreta. Což může říct o sobě málo kdo, protože po oceánské, šalomské, velké slávě přišel drobný pokles, ale ten talent a ta pracovitost byly tak značné, že bylo celkem jasné, že se musíme dočkat dalšího návratu. A ten byl veliký a krásný.